Tak, a teď na další krok. Dále mi tatínek předžvíkal čerstvý pomeranč. A to je další krok. Nyní potřeba čerstvý banán, ale bacha, musíte oloupat ho. Nyní si tady připravíme vajíčko. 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 Nyní si musíme nalít speciální čerstvý džus pro trošičku exotickou chuť. Přidáme kokos. Nyní trošku jahodové zavařeniny. Vajíčko. Nyní trošičku filecího masa. Nyní trošku piva, které jsme ukradli starému klikovi. Nyní do celé směsi přidáme trošku jogurtového protlaku, který jsem ukradl mojí babičce ve Špaňcliku. To je k ingrediencím všechno, přesuneme se k dalšímu kroku. Celou směs nasypeme do mixéru. A celou ji zamixujeme. Vrátíme ji opět zpět do naší mističky. Rozpálíme si pánvičku a celou směs na ní nalijeme. Jak vidíte, směs už nám krásně bublinkuje, takže za chvíli budeme obracet. Takže hlášení od ohně, stala se taková menší chyba. Začalo to nějak čmoutovat. Takže je to nějaké zvláštní. Vůbec nevím, co se děje. Je to asi nějaká alergická